Stromy jsou součástí kulturní krajiny, doprovázejí nás odmala až k těm cestám poslední, poskytují nám stín, poskytují nám potěchu, poskytují oporu těm, kteří ji potřebují. Z těch článků přírody, které jsou zranitelnější než my, bohužel i naší ne vždy bohulibou činností. A myslím si, že pokud se obec Hluboká rozhodla, že své prostředí zkrášlí další alejí, za nadaci jim za to lze pouze poděkovat. Jedním z typických rysů Hluboké jsou právě duby na hrázích kolem cest. Oni Schwarzenbergové věděli, co dělají. A místo, abychom je káceli, tak je potřeba tady tenhle ten odkaz rozvíjet. A to je obrovská zásluha města a díky tomu se nám tady všem tak líbí. Takže díky a jdem dál. Tak to má být, tak to má být. No, tohle je z ní už líp. Tak. Tam ten balek tam blběční, promiň, že ti zruším. Pořizovací cena nemusí být vysoká, ale buď dostane nožičky nebo nebudu. Jo, yeah. My jsme se mohli podívat na ty vlky.